Sady bojujem! Sady pojďme, Davy! Pojďme, Sady! Jiří! Hodí se tu! Nějakou hymnu vaši. To mám rád. Nejlepší hráč turnaje je Jiří Hojger. A získává pohár a zároveň kemp v hodnotě 5000 vločné nad Desnou pana Strnáda, takže si to užij, kamaráde. Tak. A jdeme dál. Na krásném třetím místě bronzové medaile
takže dostanou i medaile, Šáňo a samozřejmě pohár. Tým z Nových Sadů. Na druhém místě stříbrné medaile tým FC Baník Ostrava. Stříbrné medaile. FC Baník Ostrava. Dostávají krásný pohár, medaile a samozřejmě ceny. A celkovými vítězi tohoto turnaje Buff Cup 2 v roce 2022 se stává tým z Polska, KKS Spojňa ze Brzodovice. Zatleskáme. Takže první místo Spojňa ze Brzydovice, vítěz turnaje Buff Cup 2 v Velké Bystřici. Kluci, předváděli jste skvělé výkony, škoda, že mi nerozumíte. Díky moc, přijďte zas. To je od nás všechno, moc děkujeme, že jste přijeli a zase někdy se vidíme u nás v Bystřici. Na viděnou.